jsem se podívat na Tyrolské moře, jak tady tomu žertovní místní nazývají. Přijeli jsme semka už včera s Martinem a stihli jsme tady včera maximálně sejít večer jenom projít, takže jsme udělali nějaký záběry s dronem, jak to vůbec tady vypadá v okolí. A už když jsem vlastně přijížděl semka, tak to bylo úplně neskutečně krásný. Na tož teďka po ránu, to se můžete podívat sami, jak tady máme výhled z pokoje. Za chvíli my vlastně míříme, tady v dálce vidět takový serpentiny, který vlastně míří kolem tady té hory. Vlevo do toho úpatí, kde se vlastně nachází to jezero. Takže my teďka sedneme a pojedeme se podívat na to, protože zase podle fotek, co jsme si vytipovali nějaké místa, tak to bude vypadat dost dobře. Tak jdeme na to. Tady je ovce, ty vole. How are you, expert? Tak jsme tady. Máme nějakých necelých 10 hodin ráno. Ty jo, jsme tady úplně sami. Což je vlastně parkoviště, kde vlastně můžete zastavit přímo u jezera Achnze. A toto jsou nějaký lázně nebo něco takového. To parkoviště tady fakt jako obrovský, no. Ale stojí to tady 8 euro na den, takže kdo tady chce parkovat, tak si trošku zaplatí samozřejmě. Tak není to 8, ale to 9 Eček. My jsme vyšli z parkoviště, tak jsme si mysleli, že se jde vlastně kolem toho bazénu nebo těch lázní, nebo co to je. Prostě k té pláži, ale ono to úplně nebude tak lehké, protože všude jsou ploty, takže se nedostaneme právě, zatím se nedostaneme právě na ten takový ten výkrok, na ten výběžek, kde to má být nejhezčí, ta voda. Takže jdeme schválně tady a nevíme, když se takhle podívám, nevím vůbec, jestli se tam dostaneme, nebo jestli si budeme muset koupit ten vstup, bychom se tam dostali. To vůbec netuším, zjistíme, obejdeme to. Ale dívejte na to zázemí. Jaký prostě tady je kolem, ta zelená tráva, tyjo. To je fakt jako nádhera, ty kopce. Mimochodem dneska máme v plánu ještě, si objedeme trošku to jezero, tak vlastně jít mezi tady ty dva kopce, takhle jako mírně nahoru, nedokážu říct, ale viděl jsem, že tam jsou nějaký vodopády, takže se chceme na to podívat. Pěkně. Hele, poprvé vidíme vodu. Má být smaragdově zelená, samozřejmě potom, až tady zlítnu s dronem a uděláme nějaké záběry, tak to zase bude vypadat jinak. My tady s Martinem řešíme, že dívejte, v tom zázemí je normálně jako paní se svým dítětem. Že to nemůže stát tolik přece, protože my jsme šli úplně nakonec, tam se samozřejmě jsme to video střihli, jdeme zpátky, že to obejdeme z druhé strany, aby jsme se prostě dostali na ten břeh. No ta pointa je, jsem chtěl říct, že to nemůže stát přece tady ten vles tolik, takže se chceme podívat, jaké tady jsou vůbec podmínky. Je to možné to, že to prostě mají tady oplocené jenom kvůli tomu, že prostě se tam dostanou lidi, kteří si to prostě zaplatí ten vstup. Podle mě se tady dostaneš tady přes tohle, to ano. Možná, nevím, nejsem si jistý. Hele, tady už mířijou. No, chodí o furt, no. Nějaký páreček dovnitřku, pojďme se tam podívat a uvidíme. Otevřeno od 8 do 6. Tak jsme ve vnitřku, zaplatili jsme si 6,50 euro vstup a musíte vlastně jít tady vnitřkem a to zní neskutečně, ale přes turniket error. Austria error. Jo, je to. Pěkně. Pan nám otevřel přes svůj firemní čip. No, tak tady už to vypadá lépe. Z druhé strany plotu. Pěkná loďka. Tady to podle mě bude teprve vypadat jako Achnze. Takový to, co známe prostě. Co jsem poznal na těch fotkách a videí, proto jsem tady. A už vidím tu smaragdově zelenou barvu v dáli. To jezero
se vám třeba zdá, že to je malý, ale jenže ono to vlastně dále pokračuje takhle kdyby za roh mezi ty hory. Dále, kdyby do dálky, je spíš do dálky než na šířku a jestli vás to tady klame, když se podíváte na tu vodu, tak se píše, že by měla být dohlednost 10 metrů do vody. A na to vlastně, že se to jezero nachází, já nevím, 930 metrů nadmořské výšky, tak maximální hloubka by tady měla být 133 metrů v tom jezeře. Takže jak takový mušo. Hezčí. Samozřejmě, pokud se tam chcete podívat dovnitř, jak jsme teďka právě natočili, tak vlastně paní vám prodá ne lístek vlastně na plavání, když chcete plavat, ale prodá vám Freizeit Centrum, čili ty trampoliny, takový ty prolezačky pro ty děti a podobně, takže ona nám prodala jako jednorázový vstup tady na to, aby jsme si to vlastně mohli projít jenom, protože si mi říkal, že se nechci koupat, že si to jenom chceme projít a vlastně paní nám prodala za 6,50 tiket. Takže si myslím, kdo si půjde třeba koupat, tak to bude daleko dražší. Pokud se zamíříte a budete chtít lítat s dronem, zejména právě u toho jezera, tak asi nejspíš uvidíte to, co já a na to, na co si musíte dávat zejména pozor. Jeden, druhý, třetí, čtvrtý paragliding. A před chvílí tady vlastně proletěli dva, protože tady vlastně jsou louky, kde oni přistávají, takže dávejte na to už tak pozor. Protože ne všichni lítají jako kdyby sem, co tak sledujeme, ale tady prostě mezi těma horama, až zjíte dnes dronem, tak vlastně ztrácíte takovej ten umělej pojem o tom, v jaké výšce zhruba jste a hrozně to klame. Tak my samozřejmě nepůjdeme s Martinem až dozadu, protože samozřejmě to jezero je obrovský, jako to by. Prostě bychom byli šilenci, kdybychom to měli obejít pěšky. Měli jsme v plánu právě ten takový ten výběžek, natočit to tady s dronem, podívat se, jak to tady vypadá, ty stezky, tady kousek si prostě zajít z jedné z druhé strany. A teďka vlastně míříme na druhou stranu. Zase to takhle zpátky, jako kdyby obejdeme. A míříme právě, se podíváte na ty dva kopce, tak prostě to zelené údolí, tak já teda odsud vidím, nevím, jestli to vidíte na GoPročku, ale jsou tam vidět vodopády. Takže to obejdeme a jestli teda neumřem úplně cestou nahoru, tak to chceme vidět. Takže další takový prostě bod, který tady prostě láká určitě ty lidi, že to není jenom o tom jezeru, ale je třeba o tom vodopádu, o té projížce na lodi. A hlavně jsem dneska říkal Martinovi, že kdyby bys byl čas, tak vlastně vodopád, nahoře úplně je chata, kde si vlastně můžete dát jídlo a pivo. A tady vlastně nahoře, tam to jde vidět, vlastně tady kousek zpátky, kde se přijíždí, tak je lanovka na Air Rofan, nahoru Rofan, jestli to říkám dobře. A o tam se jde, ještě mám pocit, pěšky nějakou dobu, úplně ten největší vrchol, že to vlastně vidíte ze zhora, jo, takže to jenom když zbýde čas, tak se tam jako kdyby podíváme. Můžete si tady půjčit i dokonce šlapadla po cestě vlastně na ty vodopády. Vidíme. Já bych se ale jel fakt ale projet potom. Třeba ne. Dívejte, mě to peláka. Přišli jsme z toho jezera do městečka Buchau, což je vlastně naproti, to je vlastně přiléhá úplně k tomu jezeru. A prošli jsme vlastně ulicí mezi domkama a vlastně napojujeme se na silnici, která vede oficiálně úplně nahoru na ten vodopád. Krpál jako není to tak nejhorší, ale tady je nejhorší to, že prostě je docela pařák, jako jo. Že to do nás pěkně jako seče. To bude lepší než to, co máš v Baglu, to má koruní. A dobře, studená. Po dvou dnech, 6 hodinách a 4 minutách jsme došli do cíle a před náma je voda. A nedále je, raz, dva, tři, já to prostě neřeknu, je to tak jednoduchý.
No nevím. Nedalej. Nevím, co myslíš. Já tam budu muset říct jinak asi. Úplně. A před náma je... vodopád. Ale to je těžký hojíno. To jsme tady. Taký malej potůček. Co ti dát? Jo. Čekujte to, lidi. Pěkně. Jdem dolů? Jo, pak. Ježiši, bacha, klouže to. Tak jak jsem říkal, takovej zajímavý doplněk, ten vodopád, když vlastně byste byli tady u nebo na Achnze. A Martin mě tady trošku popíchl, jak jsem z začátku videa říkal, že prostě tady je prostě z druhé strany, a to otočím, jde vidět začátek. Další vesnička, to se říká jak Pertisau, že? Pertisau. A měl by tam být hezčí, jo. Už zadu vlastně vidíte úplně ty louky, jo, mezi tím ty baráčky. Takže přijdeme dolů, sedeme do auta a zkusíme tam zajet. Co tam bude k vidění? Jídlo. Takové to poslední, co vám tady chceme ukázat, než odjedeme dnes už na hotel, už toho máme plný kecky. Tak vlastně, když přijíždíte, tak tady máte takovou, co to je, vyhlídka? Můžeme tomu tak nazvat. Mám to úplně nahoře. Tak, odsud vlastně se přijíždí, že jo? A to Pertisau vlastně není velké, já vám to ukážu takhle. Ta zelená louka, pár baráčků v pozadí, ale spíš se jedná vlastně o ten předek. Teď se zkuste zamyslet, podívejte se na to teďka, co natáčím. Když si všimnete vlastně po levé straně té budovy, raz, dva, tři budovy. A po pravé straně se mění jezero, kopce. Připomíná mě to, Martine? Nevím. Hallstatt. Představte si Hallstatt. Trošku nádech toho Hallstattu tady je. A jak jsem říkal, není to velký, no, takže... Nevím, mně se třeba... Když jsme tady vlastně procházeli, tak... spíš se mě líbilo tam vepředu, jak jsme byli, jo. Dopoledne. A... bylo tam taky klidnější, méně lidí tam bylo, samozřejmě... Tady fakt na každých 50 metrech prostě si můžete dát zmrzlinu, můžete se tam najíst, dát si pivo a podobně. Tam třeba jako hledáte, jo. Takže doma radši klid a málo lidí, to doporučuji zdržovat se na začátku. Do toho Pertisau prostě, tady je to trošku ručnější, ale vodost teda. Tak to je všechno, přátelé, z dneška. Klikněte na odebírat, abyste dostávali upozornění, když vydám další video. Klikněte na like, napište komentáře, pokud se tady někdo byl a třeba jsme na něco zapomněli, co by se měli vidět a neviděli jsme, tak to napište do komentáře u dalšího dílu. Zatím ahoj.